Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 2. 3. 63. 6. 71. 79. 24. 41. 8. 44. 50. 30. 26. 5. 54. 13. 75. 15. 49. A číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 5, 6, 4, 6 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.